Na chovných rybnících v Zeměchách proběhly oblíbené dětské rybářské závody. Chlapci i dívky od nejmenšího věku, kdy člověk udrží prut, až do 15 let se utkali ve sportovním rybolovu o velmi pěkné ceny. Na břehu chovných rybníků v Zeměchách si každý našel své místečko, kde rozložil své náčiní a potřebné pomůcky. Soutěžící byli rozděleni do dvou kategorií podle věku. Starší děti závodili na takzvané dvojce a mladší děti do 12 let na chovném rybníčku jedna. Menší děti doprovázeli samozřejmě rodiče. Počasí závodům zpočátku vůbec nepřálo, chvílemi sprchlo a silný chladný vítr byl jen pro závodníky do nepohody, což ovlivnilo i účast na závodech, kterou některé děti vzdali. Přesto se závodu zúčastnilo na 50 závodníků. Až po 10. hodině se obloha nad zeměšskými rybníky rozjasnila a vytrvalé závodníky odměnilo svými teplými paprsky jarní sluníčko. I přes počáteční chladné počasí se dalo u rybníka strávit celkem příjemné dopoledne, okořeněné několika dramatickými okamžiky při lovu ryb. Když se háček zasekne a rybář táhne ke břehu úlovek, je to vždy okamžik velkého napětí. Za každý centimetr ulovené ryby si závodník přičetl jeden bod. Vyhrál rybář nebo rybářka s největším počtem bodů. Na správnost měření dohlíželo několik rozhodčích z řad starších rybářů. A kdo byl letos na závodech nejúspěšnější? V mladší kategorii zvítězil Freddy Fisher, který ulovil celkem 1637 cm ryb. Získal pohár pro vítěze a krásný rybářský prut. Druhé místo si vybojoval Honza Kubišta. Získal opět pohár a krásný naviják. Třetí místo získala mladá rybářka Simona Gavlasová. I na dalších místech získali ocenění velmi pěkné a hodnotné ceny. Rybářské navijáky, židličky, podběráky a další nejrůznější pomůcky a náčiní pro rybaření. Kategorii starších závodníků zvítězil Matěj Viktora se ziskem 1188 bodů. Druhé místo si vybojoval Matěj Vorlíček. Cenu za třetí místo si převzal Jaroslav Mikula. Po rozdání cen osmi nejlepším rybářům v každé kategorii si pro ceny chodili i další účastníci závodu, kteří si již mohli vybrat z vystavených cen tu, která se jim nejvíce zalíbila. Jak už to bývá dobrým zvykem, rybáři připravili pro každého účastníka akce něco na památku. Největší rybu chytil Michal Malotínský, byl to kapr veliký 53 cm. Oceněn byl také nejmladší účastník závodu. Soutěže se mohly zúčastnit děti z rybářského kroužku i nerybáři. Kdo by chtěl vstoupit do rybářského kroužku mládeže, má teď jedinečnou příležitost. V neděli probíhá na rybářské základně na Střelnici pod Strachovem nábor nových zájemců do cechu rybářského. V rybářském kroužku pracují děti pod vedením zkušených instruktorů a kromě pravidelných schůzek se mají možnost zúčastnit celé řady společných akcí, výletů, závodů, o prázdninách pak letního rybářského soustředění.